Dneska si jdeme udělat reakci na Vítečka. Neměl žádnou šanci. Hladový medvěd hledal potravu, když narazil na prasečí ohradu. Myslel si, že to bude snadná kořist, ale netušil, co ho čeká. Když se hladový medvěd procházel kolem, Kdyby tak sežral toho Vítka. pokusil se vylézt. Ale jak leze? Ty šbacha, kámo, ty bilancí. No jako ty v posteli. Ještě jo. Okamžitě postavilo do střehu. Dokonce se medvědovi postavilo tváří v tvář. Hladový medvěd se nakonec dostal přes ohradu, ale prase na něj Jo, dej mu, vyžej ho ven. To viděl jemu Vítkovi. Cože? bez známky strachu se okamžitě rozběhl proti medvědovi a ukázal, že on je tady alfa. Když stáli proti sobě, Přesně. medvěd si začal přehodnocovat své životy. Dobře, medvěde, seš beta, uteč pryč, fuj na tebe. Vy pokud nechcete Vítku, uteč pryč. Uteč pryč, ať tě nesežere medvěd. být beta jako tenhle medvěd, tak dejte odběr. Jo, dejte odběr. Tak to je všechno, dávajte odběr a čau!